Tak dobré odpoledne, dobré ráno, ale i dobrý večer, protože jste v internetové televizi. Kdykoliv si nás pustíte, tehdy nás máte. Je to velká výhoda proti těm klasickým proudům informací, protože to je vše pod vaší kontrolou a pod vaší kontrolou bude Karel Růžička. A Milan Rokitka. A my si budeme povídat, i podívat se můžeme, ano, tady vidíte náš nový produkt Halo noviny. A budeme si tedy, jak už správně tušíte, povídat o jejich obsahu. Jsou to víkendové noviny na pátek, tedy ne pátek, na sobotu. Jsou zpátku na sobotu a na neděli. To všechno tam musí být na hlavice uvedeno, protože jinak by supermarkety byly pobouřeny a řekli by, ne, to není ten správný produkt. Takže ono to má všelijaká zákoutí, než se k vám noviny dostanou. A jaký je tedy jejich obsah, to už nám řekne Karel. Tak pojďme nejprve velice, velice letmo. Jak vidíte na titulní stránce, otvírá vláda, vytváří chaos a v něm mizejí veřejné peníze. Je to reakce na sjednocení, nebo řekněme to, popravdě zvýšení dolní sazby DPH. Nebo úprava. Úprava, dřív se říkala úprava dneska. A vždycky se myslelo zvýšení, dnes se říká úprava sjednocení a myslí se též zvýšení. Další články jsou ze zahraničí, opozice má další město v Libii. Němečtí strojvedoucí zvyšují tlak, opět byli ve stávce. A je tam výsledek jedno z posledních průzkumů volebních preferencí. KSČM výrazně posílila. Na druhé stránce je krátký rozhovor se Zuzkou Bebarovou Rujbrovou, stínou ministryní KSČM pro legislativu ohledně rozhodování před ústavním soudem o přijetí toho nečasovského balíčku. O tom hodně urychleném průtoku skrz parlament. Dál je tam reakce na výzkum SANEPu ohledně zákazu KSČM. To jsou internetoví průzkumníci. Ano, to jsou internetoví průzkumníci, kteří tentokrát dost rozčílili někdejšího šéfa sociologického ústavu Akademie věd Lubomíra Vacka a tak je roznesl na kopitech. O tom za chvilku podrobněji, ještě teď stále letmo. Velký rozhovor je s ekonomem Lubomírem Mandíkem, členem někdejší tlustého komise pro ozdravení veřejných financí, který hovoří, nebo řekl, půjde o skutečnou krádež peněz, které skončí kdo ví kde. Ti, kteří žijí v České republice. Musím použít americké citoslovce. Wow, ono se to k tématu i hodí. Ano, ano. A třeba skrát penzijní fond Medoc by tady mohli působit. Ano, všichni vědí, že jde teda o penzijní reformu. Občanská společnost, téma, které musí levice pochopit a uchopit. Beseda a přednáška na klubu společenských věd s Miloslavem Ransdorfem a Tiborem Vaško. Na další stránce z domácího Dobež musel přesvědčovat také ředitele škol na Brněnsku. Děti zorganizovali petici, už i děti naštěstí se začínají chápat těch nástrojů občanské společnosti. Začíná znovu boj o poldy, to nám poreferuje Milan. Určitě poreferuje i o tom, jak tuzemské banky dělají zahraničním vlastníkům radost. Už dlouho a o to větší stále. Rop je dostatek, jak se zjišťuje, přesto teda cena frčí nahoru, čili nějak ty zákony trhu nefungují. Spekulanti, tisk dolarů, tak ono to tu bublinu nafukuje, zrovna si stěžovali Rusové, co jim to tam dělá, ten příliv horkého kapitálu s tím chatrným trhem. Takže ze zahraničí tohle není demokracie, skandovali Američané ve Wisconsinu. Takže by přišel skutečně socialismus z toho západu, jak předpovídal Karel? To nevím, spíš to tam přichází za tím ze západu spíš nějaké fašizoidní tendence a potkají se s těma z východu. Obávám se, že u nás. Nejvyšší vymoženost vlády Radičové a Žebračenky, výše Lidie Grecká ze Slovenska, jen pouhá stanice pohonných hmot našel Michal Rybín reakci ve Spojených státech amerických na společenský poryv v arabském světě. Stránka kultury, kdo pojmenuje konkrétní výjimky, tentokrát se to týká Státní opery Praha, téměř na celou stránku má Tomáš Jejzlár analytický materiál o situaci tam. A na stránce publicistiky jména jako
jako Pavel Kováčik, Vašek Vrtelář, Karel Muška, Jirka Dolejš, Jarda Kujzar a příloha, víkendová příloha bonus pro vás, Ondřej Ruml. A pojďme teď tedy pomaleji. Pojďme pomaleji tedy, můžeme to říct svědné na čisto, protože YouTube, jak už jsme avizovali, nebo YouTube, tedy aby jsem byl správný, aby Václav Moravec věděl, že sledujeme jeho pořad občas tedy, takže YouTube už nám udělal tu laskavost, tu benevolenci, že prodloužil obsah, takže můžeme se rovnou vrhnout podrobněji do článku. Tak se na to vrhni, protože ty jsi psal vlastně otvírák, vláda vytváří chaos, v něm zmizejí veřejné peníze. Zpovídal si dva lidi, Zdeňka Juračku z ekonoma svazu cestovního svazu obchodu a cestovního ruchu a potom Jirku Dolejše, stínového ministra KSČM pro hospodářství, pro ekonomiku, poslance. Tak co jsi se rozvěděl? Tak, pan Jurečka spíš nás oslovil sám vlastně svým materiálem, který rozbouřil trošku diskuzi o tom, že vlastně vláda Nečasova se může i přepočítat s tím, že ta vyšší DPH daň z přidané hodnoty nemusí znamenat vyšší příliv kýžených penízků do Kalouskovy pokladny, nebo státní pokladny, dobře. Ovšem někdy se to tak trošku prolíná, takže... Kalousková kasa, kaka. On například odložil tu státní pokladnu, tu digitální, která měla všechno jaksi zprůhlednit a ztransparentnit, protože chce ušetřit nějakých 90 milionů, ale to odložení může znamenat miliardové ztráty, takže je to zajímavé, ale vraťme se k svazu obchodu a cestovního ruchu, kde skutečně tedy si udělali nějakou studii a obávají se toho, že lidé omezí nákupy potravin, že případně skutečně ta vládní úvaha o tom, že přitečou peníze z DPH, když ji zvýší, takže zvýší ten přítok, takže nemusí být pravdivá. Operuje se i zkušenostmi na Slovensku, kde lidé začali například hodně jezdit do okolí, do okolních zemí a států, protože skutečně jaksi ten systém není uzavřený, je otevřený, takže pro ty Slováky, což je taková menší přeci jenom země, není problém jet buď to do Polska, nebo do Maďarska, nebo třeba i na Ukrajinu pro lacinější potraviny. U nás je to možná trošku složitější a hlavně v druhém vlastně rozhovoru nebo takovém zpovídání tomu tématu, tak Jirka Dulejš, ekonom a poslanec, tak člen rozpočtového výboru, který to musí sledovat už z titulu funkce, tyto proudy do kasy a z kasy, tak právě si myslím, že to nemusí být až takové, protože u těch potravin je ta jako malá elasticita, lidé nemůžou přestat jíst. Například cestovní ruch tam to chápe, tam skutečně hrozí velké problémy, protože hoteliéři, restauratéři už nyní měli v té krizi problémy a milá Nečasova vláda se zamyslela a řekla, máte problémy, tak my vám je ještě trošku zhoršíme, abyste potom byli šťastní, když se z nich dostanete. Takže 20% je skutečně hodně na služby, restaurační a hotelové. Spousta států tyto služby právě v zájmu pozbuzení cestovního ruchu, aby přilákala vlády tu klientelu zahraniční, tak na to ani DPH nenasazují, stačí, že ty lidé přijedou a utratí ty peníze zase i jinde, že jo, když už tady pobydou nebo v té zemi. U nás tedy ne, u nás 20% a tam to může skutečně hodně zasáhnout, ale u těch potravin tam je skutečně malá možnost přestat jíst, taky někteří to zkoušejí, jogíni vydrží v Indii třeba ohladu, ale nedá se předpokládat, že i když možná, že český národ pod touto vládou se stane takovým národem nedobrovolných jogínů, kteří... Ty máš takovou tu správnou postavu jogína asketického, takže možná i tomu dojde, ale zatím v té fázi přeci jenom jíst se bude, ale je tady to nebezpečí, Jirka to tam správně myslím naznačuje, že se přijde k těm ještě lacinějším druhům. Ono už dneska žádná sláva to nebyla v
tom spotřebním košíku, ale nyní to může být ještě horší, takže ty děti nebo maminky, co dávají dětem svačinu, tak místo třeba muheráku nebo poličanu nebo šunky, dají tomu dítěti prostě kus nějakého méně kvalitního salámu, protože hold šetřit se bude muset, to už je jasné. Ty nárůsty se odhadují na 300 až 500 korun. Nejvíc to dopadne v tom spotřebním košíku měsíčně na rodiny s dětmi, které budou být ty asi nejvíce, což je trošku rozporu s tím plánem na důchodovou reformu, protože naopak by měla být politika pro populační, aby nám na ty důchody, ono se to blíží, Karle, hrozně člověk by nečekal, byli jsme mladí, plní energie, budovali jsme, najednou přišel převrat a nyní nám říkají, že nebudeme mít na důchody. A přitom ten systém měl být tedy efektivnější, měl vytvářet více hodnot, že? A zatím tedy se ukazuje. Já si dovedu představit, že bych zaťukal u některých betonových plotů a tam bych viděl. Ty hodnoty jsou uloženy, ale jsou velice pevně jsou uloženy, jak si naznačil za těmi plůtky. Ano, takže ta opatření vlády nemají logiku, i pan Kalousek, aby jsme mu nekřivdili, tak to přiznal, že například nerozumí tomu, proč jsou výjimuty některé druhy potravin, nerozumí tomu ani on, nerozumí tomu potravináři, nerozumí tomu obchodníci, budou muset přehazovat ty softwary, no, někteří ty softwary nemají v těch kasách, aby tam napočítali několik těch druhů DPH, některý to musí počítat ručně, takže to bude zdržovačka. Další jsou spekulace o tom, co vlastně tedy se bude rozumět pod pojmem chleba, jestli neřeknou, že třeba to ne je lehký topný chléb. Lehký, ano. Pane Bože, tento stát je tak blbej. Ten stát má zkušenost 15 let starou, kdy uteklo 60 až 100 miliard korun. Ano. Jsou teorie některých kolegů novinářů, novinářek, které už byly vyjačněny z České televize, že tím se právě zadělávalo na vznik té potřebné třídy boháčů, která bude potom volit tu pravici, že to byl takový manévr, protože byli na to upozorňováni. To všechno víme, že jo, že jako se říkalo, ale ministerstvo financí jaksi nedbalo LTO. To já si na to vzpomínám, když jsme, tehdy jsme byli v parlamentu, jsme seděli na té galerii a tam to někdo nadnesl. Byla úsměvná atmosféra. Bylo zaznívala, když jako co barvíme, nebarvíme, jak se to používá. Je vždycky zajímavé, jak se potom jako ty tváře zakobaněné rozjasní, očkanečnou pomrkávat vesele a ještě dva roky to trvalo, než s tím něco udělali. A však se říká, no tak to víte, ono je to složité všechno. Podobně asi to bylo i s tou fotovoltaikou, tam to vypadalo na bilion, že bude vytěsněn z našich hubnoucích peněženek do tlustnoucích, jak bych to řekl správně česky, aby mě René pro rozhlasové a televizní vysílání nenachytala. Protože ona už i na tyhle ty naše příspěvky klade na nároky jako na Českou televizi nebo na Novu, což je taky pikantní. No, když se snad postaví na roveň Novy nebo České televize, tak je to, tak nevím, jestli to je dobře. No, mohli bychom to rozebírat, ale je to v každém případě nonsens a v tomto nonsensu, když začala vláda, tak pokračují i další prostě orgány, nebo jak se říká, ta rybička prostě páchne od hlavy a ta hlava je tam už hodně prohnilá. Já jsem kvůli tomuto článku vlastně dneska hledal, kolik je to vlastně výš těch sazeb ve státech Evropské unie, tak jsem zjistil, že v té 27 12 států používá dvě úrovně sazeb, čili ani ne polovička. Ačkoliv tady se leta letoucí říká jenom dvě sazby nebo jenom jednu sazbu. Žádný stát Evropské unie nepoužívá jenom jednu sazbu. I Dánsko má 25% a nulu. A? Vydá, ano. My jsme tu nulu jaksi, no jak to je nic. Vynulovali jsme nulu. To neznamená nic vlastně. Osm států, říkám to správně, osm států má tři sazby, sedm států čtyři sazby. Z tohoto balíku, jsem na 20 států, 9 států používá i mimo jiné nulovou sazbu. Čili žádný takový, že by to prostě byla nějaká atrakce. Není to pravda. Je to Irsko, Británie, Dánsko, Polsko, jako můžete to najít už v tomto okamžiku i na internetu, je to takže vlastně to na web stránce Halo Novin. Takže, když se chce, tak to jde. To když jako, se nechce, hodejí se důvody. Přesně tak. A je to demagogie a takové to myšlenko jak heto, že
A že musí být jenom dvě sazby, nebo nesmí být taková, jedna. Nebo jenom jedna, ježišmarja. Toho jsme si užívali dlouhá desetiletí, tady jen z toho stupidního sjednocování a dogmatismu, a ono to přežívá. Přežívá neskutečné. Já bych jenom tady mě právě zaujalo, jak Jirka Doliš právě upozornil na ty zbytné položky, že ty půlou, že se budou zkracovat, a právě i on říkal o těch nekvalitních potravinách, které se vlastně potom promítnou i do zdravotního stavu vlastně obyvatel. To je ano, to je původní Jirkova myšlenka, no. Budeme to sledovat jako novináři, nebudeme mu natržovat, budeme měřit stejným metrem, budeme to sledovat, jak se ta hypotéza vlastně projeví, ale já si myslím, že to je zajímavá věc. Čiž mě napadlo, že to vlastně od té vlády vlastně takový důmyslný boj proti utahování opasků. Protože ty nekvalitní potraviny vlastně podporují obezitu. To je pravda. Takže oni vlastně tímto způsobem nás zachrání před tím, že bychom si my museli utáhnout opasky. Ano, jako dost bylo utahování opasků. Ano. Nyní bratři Češi budete a sestry Češky tloustněte, až jste tlustý na tři prsty. Na tři prsty, tak. Ať se jako ty Američani. A my jsme jim tady, protože nemůže bychom se omluvit, teďkon teda jsme to pomluvili tady a oni... No tak můžeme se omluvit, samozřejmě. Omlouváme se. Vy jste to nemysleli dobře. Pojďme teď na chvilku do zahraničí, do Libie, kde to vře a řve. Takže opozice získala další město, a to Adjedabiu. A dokonce se opět děli nějaké nepravosti na tripoliském předměstí. A Kadáfího vojáci nebo policie tam dorazila, byla střelba a nejméně 5 lidí zahynulo. Volalo se, položíme své životy a dáváme veškeré své síly k dispozici svobodné Libii, oznámil policejní kapitán z toho města, které se přidalo k opozici proti Kadáfímu. Též proběhla informace, že se k opozici přidal jeden z Kadáfího synů. Zdá se, že to tam je velmi už asi, jde to do finále. Ta situace nepřehledná. Jako vždy, když se do akce zapojí speciální služby. A on Kadáfí měl takovou smlouvu víceméně s Západem, že bude zadržovat ty uprchlíky, protože bude dávat tu ropu. No a teď asi zřejmě se ukazuje, proto byl Západem vzat na milost vlastně, že jo, potom se s ním kamarádi, jak nám připomenul tady náš pan prezident Klaus, já jsem se s Kadáfím neobjímal jako vy, přátelé. Lenže on tam zřejmě odvedl dost tu špinavou práci za západní Evropu, protože ty stovky tisíc lidí, které z té zdevastované Afriky se snaží dostat těmi čluny a různě jinak přes Středozemní moře do Itálie a dál, tak nyní půjdou asi zřejmě volně, protože ta bariéra padla. Do toho se zapojila ta Al-Kaida, která je zcela nevypočitatelná, že, takže je tam zaděláno. To vím, že měla Ransdorf upozornila především na ty sociální podmínky, na tu sociální situaci a ekonomickou, že vlastně do arabštiny se překládá míň prací, míň děl, než do hebrejštiny v Izraeli. Prostě celý arabský svět, který má nevím kolik, několik set milionů lidí, není v té vědecké rovině na úrovni, já nevím, kolik má Izrael, 15 milionů nebo 10 milionů, nevím, kolik. Čili nemluvě o té ekonomice, zase je to ekonomika postavená jenom na těch surovin, případně turistickém ruchu, vlastní výroba je tam minimálně na export, čili tyto všechny věci se tam promítají. Navíc nůžky mezi tou nejbohatší vrstvou a tou nejchudší. Asi 40% Egypťanů, myslím, že žije za méně než 2 doláče denně, čili ta bída je tam veliká. A já si když si spomenu před 41 lety, když nejmenovaný poručík Muammar se zmocnil vlády a vlastně nastoupil cestu k té Džamahíry, to byla velká slova. A nakonec zdá se, že to se nějak minulo. I si vzpomínáš, když Cassius Clay ho obdivoval, protože říkal, že tam, kdo potřebuje auto, tak
Kadáfi je tam ty auta, tehdy asi japonský Toyoty, tak jich stojí několik stovek tam na pobřeží, kdo potřebuje, půjčí si, zase potom se vrátí. Tento blahobyt tam ale dlouho netrval, jako to není cesta trvalému blahobytu tato. Takže se to nakonec Muammarovi Kadáfimu i vrátilo a vrací teda. No, uvidíme, jak to bude probíhat. V každém případě celý ten model, on to rozebírá na Britských listech. My čteme Britské listy. Nejsme uzavřeni žádným levicovým myšlenkovým proudům. Občanskou společnost podporujeme. Takže v Britských listech tam píšou právě vlastně Jaroslav Ungermann, ekonom, docela zajímavý článek o tom, že vlastně ten model v té Africe byl víceméně vnucen právě tím západem a že to tomu západu dlouhá léta celkem víceméně velice dobře vyhovovalo a víceméně ty diktátorské režimy, jestli monarchie nebo taková pseudorepublika, jako byla v Egyptě, kde Mubarak vládl 30 let, až byl unaven potom službou tomu v tom veřejném sektoru, takže ono, ty západní koncerny z toho velice dobře profitovaly. Michal Hrybín našel článek Jen pouhá stanice pohonných hmot. Je to a cituje amerického komentátora Thomase Friedmana, který na adresu své země řekl, že se za poslední 50 let chovala k arabskému světu, jako by to byla jen kolekce velkých čerpacích stanic pohonných hmot, které on sám jmenovitě vypočítává jako saudsko-arabská stanice, íránská stanice, kuvajtská stanice, bahrajnská stanice a tak dále. Podle toho, co uvádí v deníku New York Times, šlo vlastně o takové poselství, v němž bylo jinými slovy řečeno, hoši, tady máte dohodu, udržujte své čerpací stanice v provozu, vaše ceny pohonných hmot mějte nízké, neznepokojte příliš Izrael a jinak si dělejte, co chcete. Čili tak. V tomto smyslu se asi táhla teda americká politika vůči arabskému světu, teda tomu naftovému, ropnému. No, no. A to zrovna je vůbec zajímavé už vůbec, tam bylo i zajímavého tam, ať si dělají, co chtějí, ale tady udržovali právě vlastně při životě tyhle ty režimy, protože ono, i když si třeba nastřádal Mubarak nějaké ty miliardy, že, tak pořád se to vyplatilo. Asi tak. Na tom je fascinuje, že Amerika je schopná dát spoustu lidí, vědců v přírodních vědách i ve společenských vědách, ale ta politika tam zdaleka nevyužívá ten potenciál vědecký, který by šel do hloubky věci a rozkrýval jádro problému a pomohl americké politice dělat dlouhodobou politiku. Oni vždycky jednou za čas na tom pohořili s iránským šáhem, pohořili s Mubarakem, a tak dále se Saddámem Husajnem. Takže na to mě dost udivuje, že ve Spojených státech sice na univerzitách těch nejlepších je velice vysoká věda, ale v politice je tam teda primitivní. To je ten systém dvou stran. Je vidět, že to se dá se, mají, že nepomáhá. Že mají propachtovaný a tím pádem se tam vlastně recyklují stále ti samé lidé. Případně teď tam byl ten Obama dobře, ale zase se musel obklopit tou starou gardou z doby Clintona, že jo. A tím pádem vlastně se ten vývoj nedostává ku předu. Ale tam teorie, že by skutečně teď už mohla nějaká třetí strana tam o toho promluvit, dokonce snad i levicová, i komunisté, američtí, jak si filozofují na to téma, že by tam už byl čas, protože je vidět, že ten systém toho kivadla těch dvou stran k ničemu nevede. No, vidíme to konec konců i u nás v České republice. A je zajímavý, když už jsme teda zase na chvilku na našem světadílu, protest německých strojvedoucích, nejenom teda v Deutsche Bundesbahn, ale ještě v dalších šesti regionálních společnostech, kteří teda bojují za lepší ocenění mzdové. A v tento minulý týden stávkovali, nebo počátkem týdne 2 hodiny, tentokrát 3 hodiny v pátek a příští týden by to, když tak zase ještě zopakovali. Takže ten boj, zdá se, se přenáší do Evropy. Bych řekl, sociální dialog, aby nás nechytali do za slovo.
Boj to už má blízko k těm zakázaným termínům. To není pravda. Za chvilku se tam dostaneme na tu stránku a tam ocituji něco. Jinak v tom Řecku, oni tam teda pořádají generální stávku každou chvíli, ale tentokrát... Teď je vydatnější. Tentokrát byla vydatnější, ano, ano. Tak u soudu pána Boha v parlamentu je možné vše. Zuzka Rubrava se věnuje tomu bleskovému přijetí toho nečasovského balíčku a tomu, proč se to nyní projednalo před ústavním soudem, a připomíná, co tehdy vláda udělala, že když viděla, že by to neprošlo, tak stáhla tento návrh a obratem ruky po 24 hodinách to tam dala stejný návrh v rámci jako legislativní nouze. Tak uvidíme ústavní soudce, zdali odhalí tuto účelovost, anebo zdali vymístí nějakou obezličku, když už teda účelově vlastně zrušili jedny volby a účelově různě jako si to vykládají, co tentokrát vymyslí pánové z Brna. No, zdálo se soudcům těch přenosů přímých, že jim to nejde příliš pod nos ani pod kaláry, že jak si je to velice tak zvláštní, co tam ten pan Nečas vlastně jim tam vyprávěl, protože to jsem viděl poprvé toho takového distinguovaného předsedu pana Pavla Rycheckého, že jako skoro zdvihl obočí klausovsky na něj, protože já to už jako prostě vyhnutí obočí, to už je prostě to maximum, ten vrchol, že jo. A protože on se ho ptal, pana Nečase, pana premiéra, jestli porovnává skutečně jako ten výpadek s tou skutečností, nebo s těmi svými představami, které měli v tom plánu. A on se asi třikrát vykrucoval, Nečas. Rychecký ho se třikrát ptal a nedostal z něj tu odpověď ani, jak se říká, párem volů. Takže uvidíme. To partizán. Mlčně. No, nyní se dotknu toho výzkumného šarlatánství, jak to teda nazval, no, výzkumnického šarlatánství, jak to nazval Luboš Vacek, průzkum SANEPu ohledně možnosti zakázat KSČM. SANEP je, nad tím se Luboš taky velice pozastavil, společnost, která exkluzivně spolupracuje s školou ekonomickou. O níž měl někdejší to tedy šéf sociologického ústavu představu, že práci s čísly a statistiku a sociologické výzkumy, že má maličku průzkum SANEP, to nepotvrzuje. Kdeži loňské sněhy jsou zřejmě. Tak. SANEPu totiž vyšlo, že případný zákaz KSČM podporuje dle SANEPu většina z dotázaných. Konkrétně 50,1%. To je pěkný výsledek. To je pěkný výsledek vzhledem k tomu, že výsledky byly s odchylkou plus minus 1,5%, tak to mohlo být také 48,6%. To už nevypadá na většinu, ale titulek zněl tedy většina. Myslím, že slušný novinář by napsal, že polovina lidí je pro zákaz nebo něco takového, a ne, že většina. Takže SANEP, tímto to byla první věc, která Luboše teda trochu naštvala. A dál teda rozebíral vlastně tu skupinu dotazovaných, tu skupinu respondentů. Zjistil, že SANEP se dotazuje občanů od 18 do 69 let. A Luboš říká, no ale na 69 let je tady další milion obyvatel. Ty 70-tníci a starší, kteří z tohoto průzkumu vlastně jako vypadli. Asi nebyly uznáni, asi nebyly prověřené. Tak patrně. Dál zjistili, že počítač dle ČSU z loňského srpna staťáku používá, nebo má k dispozici 59, asi 0,4% obyvatel. Čili 40% obyvatel s počítačem nepracuje. Tak ty taky odvrhli výzkumníci? Ano. Své výzkumné hrudi? Tak z toho, z té populace, teda ČSU to měl populaci od 16 výš, internet využívá 55% a mailovou službu nebo mailovou korespondenci asi 52%. Mailovou korespondencí se právě používá SANEP při svých průzkumech, čili vlastně SANEP má k dispozici jenom polovičku lidí, kteří s ním takto komunikují. Navíc teda se říznutou z té nejvyšší věkové kategorie, čili celkem to vypadá, že asi 4 miliony lidí vlastně nemají šanci se nějakým způsobem do tohoto zapojit. Navíc je jasné, jaké skupiny, jak tedy věkové, tak profesní nebo sociální,
s počítači pracují. Většinou jsou to zaměstnanci, vysokoškoláci, absolventi vysokých škol, mládež tedy. Zatímco ti starší